Tak, hlásíme se opět, tentokrát ze slíbený Sázavy, trošku netradičně kousek dál od vody. Je pravdou, že jsme přijeli už včera večeru, věděli jsme, že na Sázavy musíme ještě zakrmit, tak jsme tam naházeli nějaký partikl, klidku si dali pivko, ugrilovali jsme nějakou klobásku. Sice jsme pruty do vody dali večer, ale nic extra, pár tuků. Ale dneska jsem si přivstal, od 5 mám pruty ve vodě, už mám za sebou 2 kapříky a 1 Oakley. Pěkně živej. První dnešní krmítkovka, přírodní, byl dobrý tah, červíci. No krásnej, 50, pěknej. Úplně nádherný kousek. 48. Zmetek, ty vole. On tam je už. Třetí rybanečka. To je nádhera. Vypadá to, že se něco tady bude dít. Nevím, jestli teda kasali jsme, že uděláme ten rekord, že pokoříme ten loňský, tak 24 kusů. Bohužel jsme o jednoho míň a jsme tady o den kratší dobu tady budeme, jo. Takže uvidíme, ale berou nám. Jsou tam rybáři 10 dnů a neměli ani ťuk. A je to zase o tom, že už vodu známe, víme, co fungovalo loni. Samozřejmě už zúžujeme ten výběr a už víme, co funguje. Potvrdilo se nám to, vytáhl jsem nějaký ryby, zhruba za 2 hodiny má být ukrutná bouřka, má trvat asi 2 hodiny. Víme přesně, na co půjdeme potom, jdeme teďka na obídek, jakmile se vrátíme, bude zrovna ta buřina, počkáme a po buřině hned se do toho dáme. Takže sledujte, co se bude dít zatím. Máme nahozeno. Blbý je, že déšť, bouřka, která měla přijít v 1 hodinu, tak se nekoná, ale motá se to kolem. Koukal jsem na meteomapu, že se to ochladilo se jako prase, cítit voda. Kouká vítr. Vzhledem k tomu, že mám nahozeno a budu čekat, nevím do kolika, protože je necelý 3 hodiny odpoledne. Budeme teďka asi si myslím čekat, až nás lízne trošku nějaká přeprška. Takže jsme vymysleli novou zábavu, vzhledem k tomu, že fouká vítr. A jezdit na ryby neznamená sedět u toho jak blbec týden, že jo, a nic nechytit. Takže dá se dělat mnoho věcí, nejen vázat, ale dá se dělat i blbosti. Takže pojďme na to, já jsem si tady v jednom nejmenovaném obchodě koupil 1 kravinu a vzhledem k tomu, že fouká, tak by to mohlo fungovat. Jdem na to. Tak začíná mírně krápat, ale to nás neodradí. Je to teda už pár let, co jsem to držel v ruce, ale se nezapomíná. Aha. Přivážu k tomu špagát, uvidím, jak je dlouhý. Po případě mám s sebou klubovlásně, tak když tak si tím pomůžu, ale to uvidíme ještě.
Počkáme na vítr a za chvilku, až ho hodím do vzduchu, tak se s váma spojím. Nevadí, koukám maličko, musíme počkat na pořádný poryv. Ten jde. Ale ten je velký. To není žádná svině malá. Ty vole, on tam není. Tak to jsem tam. Tyhle, to byl záběr prase, ty vole. Tak, jdu na další prut. Pokračujeme v tom, co jsme loni začali. V jednom z předchozích videí máme čtení vody, tady ze Sázavy, kde jsme zjišťovali, kde cílit na ty ryby a co na ně platí. Takže my díky tomu, že jedeme to samý, máme ty záběry. Mám klasicky rousnici, krmítkovku. V tomhle případě zkouším jednu trošku jinou, ne úplně přírodní, ale vyplatí se i klasická přírodní bez příchutě. Škuby na to máme, je teďka po jedné hodinové přepršce. Měl jsem záběr jako blázen, ale nestihl jsem k tomu přiběhnout. Ta ryba jela ke mně, takže jsem jí to akorát vytrhl z zuby. Už jsem vám říkal na začátku, chtěli jsme pokořit loňský rekord, ale přece jenom rybařina není o tom dělat rekordy, ale aby jsme si zarybařili, důležitý, že to, co jsme loni zkoušeli, tak funguje i letos. Takže se to tím potvrzuje. Já to tam jdu poslat, protože chci vytáhnout další rybu. Tak je druhý den. My jsme se nakonec pustili teda do pouštění draka. Včera se udělalo nakonec tak pěkně, vůbec nevyšla předpověď, že přestali brát ryby. Draka jsme nemohli pouštět, protože vůbec nefoukalo. Dneska to je o něco lepší, ale fouká jenom trošku. Za chvíli se chystáme na oběd, pak asi na pivo a pak budeme zkoušet, co dá. Budeme čekat na ten déšť, který má přijít. Takže zatím. Lopata, vole. Jsem přesně viděl, to je jak ráno. Lopaťák, jo. Tak jsem ho přechytračil zase. Mám rybu. Bacha, žralok. To je kapr, ne? No jasně, malý kapřík, násadák 45. Vidíš, já myslel, že to je lopata, já jsem viděl jenom pupek. A on to je kapřík. Tak se koukneme na krasavce. Je hubenej. Ale nevadí, je krásný. Čekání od včera, jestli 42, když se budu hodně, 43, no, když se budu snažit. Nafackoval mi, ale super, nádherná čistá ryba. Tak po dlouhým čekání, tyjo, konečně. Trošku jsme změnili strategii. Šli jsme na červy, protože neprší a nebyla zase taková bouřka. Přišel krasanec, on ho vyháčkoval, protože to vzalo tady kolegovi 2 pruty. Úplně čistý, krásný. 53. Bůh je pěkný. Výstěh pěkný to je. Ještě máme 3 pruty ve vodě, tak se nám snad něco povede. Nádherný kousek. Mladý, zdravý, rychlej. Tak, máme za sebou 10 ryb po 3 dnech. Čeká nás poslední, nebo předposlední den tady, zítra se chystáme domů. Já jdu dát zase rousnici a jednu z krmítkovek. Je pravda, i když prší, tak je to celkem těžký. Čekali jsme, že bude záběru víc, ale i to, že
dřív byly záběry ráno a večer, tak dneska jsou během celého dne i včera. Klubíčko trošku, mě to mnoho těší. Zkoušeli jsme i nahazovat do míst, kde nemáme zakrmeno a nepřišel ani tuk, takže opravdu se vyplatí zakrmit si nějakou zónu lehce nějakým partiklem, pak už to zajistí ta krmítkovka z těch krmítek a pak je lepší házet furt do stejného místa. Jdu to tam poslat a za chvíli u kapra na viděnou. Hrajou si se mnou od rána, ale je to prázdný. No, sídlařina je holt někdy těžká, no. Tak, naše výprava se chýlí ke konci. Je pravda, že po 4 dnech můžu odpřísáhnout, že ke 20 kusům jsme měli, ale druhou pravdou je, že jsme vám ani všechny neukázali, protože to byly tloušti zhruba do 20 cm. Přišly nám nějaký plotice, oukleje a tak dále. Měli jsme asi 6 nebo 7 kaprů dohromady, jinak samá dohoď, ale stejně to značí to, že ryby berou, když chytáme podle toho, co jsme si říkali. Se se sázou tentokrát loučíme, celkem jsme si to užili, když to počasí teda je nevyspytatelný, teď mělo být hezky a blíží se nějaká bouřka. A za 3 týdny, za 4 bychom se měli vidět z Berounky a doufám, že si budeme moct ukázat něco, nějaké úlovky